Zdravíčko dámy a pánové, já vzdám nového videa s Champem Maratonu. Dneska hrajeme Akali a opět jsem tu s Vojtou. Samozřejmě nezapomeňte tady hodit odběr, like a koment. No nic, už jdu z kecání a užijte si video. A připrav se. To se nepovedlo, ale... Bacha, Warwick. Ale za mě, já jsem zadal všechno dobře. Já jsem Jako- trefil ty dvě Ečka, Jako takže... jo, to bylo fajn. Kdybys měl Ignite, tak to máš, no. Ale nevadí. Ty jsi měl vzít A to asi... Ignite, ne? No já vím, no, tak to už je teď jedno, no. Nevadí. Jsem chtěl jít jako fakt supporta, jako supporta. O ne. Kde vůbec? Jo, jako já DCčko, dobrý. OK, To máš, ne? máme First Blood, paráda. O ne. Tečko je, to se mysnu, no No, nevadí. sorry. Už se proti němu hrál. Moc dobře víš, jak za to hrát, prostě musíš hrát po towerko, čekat na jungle. Ale ráno zkusit to sám zabít, no. No, Ale tak jako když budeš takhle myslet, tak to skončíme hodně rychle, no. ticho. Myslíš, že má 2TV? Nemá asi to. Máš bitý nohy a máš ještě to, vole. Třeba trojku. No to já taky, no. Já bez toho kůře jsem k ničemu. Aktuálně. Warwick na poběží nebo to jo? Takže tohle si po farmě jeden back. Jo, běží, už běží. No, Boris, kdyby to do nás zatočil, jak jsme mrtví. Je tam, jo? No tak já jsem piči. A nemám manu. o můj bože. A já jsem dead. Já nemám nic, Já taky nemám nic, bohužel. Nemám nic. Nemě. Kdo myslíš, že vyhrál World Summit? Já věřím v Hanvu, že vyhraje v Klap. To je tak. Komu mi uteče? To je unlucky. A. Pane bože. Vojto. Vojto. No, abych ji zabil. No co mám dělat, no Je tak tady jsem tam Warwick. taky, no. No tak. Jak to, že se kamo, mě si vykastilo Ečko, že jo, nemám vole, ale... Aha, mě to ukazuje připraveno, ale přitom ho nemám. Chceš koukat. Ale dobrý, máš tam Rexe. OK. Tak se mi snad pomůže, no. Jako ten Warwick, ale jak už je zase dohýlovaný. Máš do tebe? Jak to, že nemáš? Nemám. Až za 2 Okay. vteřiny. Teď, Tak to. Pojďte, jsme přišli na linku. Já budu mít čestku. Můžem to rozjet. Já už taky, nebo půlka levelu necelých bych jí. Aha, tak já už jí mám, no. No, já potřebuji ještě jak 2 miniony, no. Ona má prostě to 2TV a to ní nemůžu. Prostě do toho eka. Už mám taky 6. Warwick na midu. Jdem na ten mid, pojď. To Warwick pojď. Jako já už mám 6, takže ho možná vyfajtím. Jako? Tak to dal dobrý 2TVčko. Ale počkej! To jako od kdy jako to je jeho ten stun jako 4 hodiny. A já jsem mrtvej. A nejsem! A dal do mě Ignite. Kámo, tak to jeho to 2TV broke. Jakoby já bych rád ještě fajtil, ale... Bohužel... Ale už můžu. Nemá Ignite, jako... On měl furt účko, já jsem to No, neviděl. učko asi jo, ale Ignite neměl. Okay. Kámo, to je jeho ale 2TV jako Tak dobře jako- broke, no. Nice, Yasuo. Piču, Jsem dobře, já... To tam je. Jakoby já jsem myslel, že už nemá účko, no, ten Eko.
Já bych No, go jako vyfajtil. já jsem něm říkal o Igniteu, že nemám. Hm. Že já jsem ho málem utek a Borec no něm dal do mě ten, no jasně, že ho zabije. Ale kamo, ty děláš, jak kdyby si neznal, vole, toho Warwicka. No, tak tohle nefacecheckuje, no. Já mu jdu naproti. Dělej. Nice. Nice. No, jako už mají item, já ne, no. To je docela problém. Tohleto. A jo, to kde sebral o ten Nečbin. Nevím. Nevím, jak ho může mít, jakoby, když má méně farmy a méně killů, no, ale tak dobře. No. Nice, to clean actually. Cleaneček. Bacha zase na to 2 TVčko, no. Jo. Bacha, no. My mám... Můžeme tu melo? Tak to je špatný, no. No jdu pomoct s tím drakem. Když nemusím jdu reset. Jako bacha na tu mel, no. A jdu back. To jak to netrefím. To mě už zabije, jo. Nice. Dobrý Jako sniper well played, Zaxa. no. Well played, no. Nevadí se, stane Honzo. Chybama se člověk učí, jak se říká. Přesně. A to samozřejmě platí pro všechny. To kam zhodil? To kam jsem taky hodil pro dole. Tak, to je klasický Yasuo main. A to se měl udělat víc. Ale jdou na mid, jo? Botlinka. Pohodě. Já taky půjdu, ale jenom si tady s farmem waveku. A to jenom chillu. Díky Yasuo za to. Jo, mě dají wow. Tak to jsem nečekal, že mě dají no. Nevím, tady jsou ve 4 na midu, aha. Kam, že jsi to říkal, no, ale... Nevím, kde je Heimer, jo? Uh, Forky, no, na to. Dobrý, já se tady jdu aspoň. to nedopadlo moc dobře. To ne, no. Nejhorší je, že já jako prostě damage mám, ale mám itemy, no. Už jak vidíš, že ho tam máš. Nevadí. Pokud stavíš Malignance, tak to nevadí. Jasně, že stavím. Náš Yasuo zase nechápe, že máme být na midu. Ještě se nás lapovat už. Tak záleží na situaci, ne? Je, promiň. No! Piči, kámo. Proč jdeš najednou do Melkamu, když Borec má... Protože jsem se No. vrátil Ečkem. Aha, Jakoby, no, hraje to dobře, no, hraje s tou botlinkou na tom midu nebo kolem toho midu, tohle je no, prostě hraje to dobře. crazy, no. To dělí set Bendix. Komu strašně zbytečně riskuješ. Kdybys měl to účko aspoň, ale ty už nemáš ani účko. To byl dobrý cast, no jako sice prostě má 7-2, ale... Tohle... Proto jsem našel Rico, že jo? No tak omlouvám se, no. Nečekal jsem, že ten Rek'Sai už je takhle broken, no. Že se tam jako takhle potankuje a ty se tam v klidu takhle pokylíš, no. On to vyzabiješ, jo? Má 3-4, jo? A máš Magic Resisty přesně tak, takže úplně v pohodě, to zabiješ. Říkaj, Šnout. To zase jako ne, že to vyloženě nahulíš a to, že jo? To ne, že jo?
Geresek mi docela dává, No no. tak protože se necháváš předpokládám poukovat, že jo, tak on je vole poukovací čem, že jo. Proto má range spely, že jo, aby takhle tě přesně poukoval. Komu obecít k tomu Jasovi? Klidně. Tady je Warwick. A je tady Warwick, no. Jo. To nějaké postavil bych O ne. Tak. Já jsem odchytil Heimera a tukám. Vy to O. máte, dobrá práce. Oh shit, kámo, to bylo clean. To bylo hodně dobře. Já jsem tady Heimerovi přeskočil úplně všechny spely, co na mě hodil a dal jsem mu one shot. Nice, dobrá práce. Máme Prostě koukat Rek'Sai historii. udělal prostě to, co máš, clean. Jdu ti, Honzo. Vydrž ještě. Ale on ani nemá už manu. Pojď ho hantit už. Já musím mít Ulti ho, reset, ulti ho. každopádně. Jo, promiň no. To jako tím dvojtovečku sebral, já dvojtovečku už neovlivním, no. Sorry. Ale dobrá práce, Honzo. Pušnit ten top. Pěkně. Nice. Ten mid trošičku Brian by to chtělo. Neříkám něco, ale Jo, promiň, Honzo. a jako zase účko. O ne. Tak, Dobrý. tohle bylo hodně close. Tohle jsem, jako, mám jsem to jako nezvládl tuto situaci. Počkej, na co umírám? Já jsem se snažil vrátit toho Heimera. No já jsem šel s jedním hápem do toho Heimera, aby nešel po tobě. Ale povedlo se to. Takže mě takzvaně víš to slovo, no, nebudu to. Večer někam šel, jo, jak bacha. Jakoby já furt nechápu, co já furt poradí na tom jedu třeba. Tak no. Má nějaký své chvíle asi. Bohužel. Má nějaký své chvíle asi. Bohužel. Ale já bych jsem odchytil to, kdo je na tom topu Viktor. Jo. No. Počkej, ne Pojď. to, počkej na mě, no. Promiň, no, Jo, jsem tady je. viděl víc to. O. Má tam, nice. Áno. Můžeme Heralda. Já mám už takový damage, že nestíhám dávat ani ty boosty auta taky. Já pošlu asi jdu za váma do jungle. Pojď, ne, pušuj si, farmy se. Oha, Já, a tak já jsem to tak trochu pokazil, no. Já jsem právě nevěděl, že tam bude ještě ten Heimer. No. O ne. Dobrý, Honzo. Paráda. Nice, já se to trefil úplně clean, nice. Jako sice země mají 1000, ale vy jste aspoň to za... Tak. Nice. Jako tohle je taky dobré. Já bych docela rád Nemůžu dozad, zazval no, toho tam Heimera. ne. to jdu. Jako jsem mohl chtěl jít dozad, no, ale když tam přišla tam, tak bohužel, no. Tak jako my to dokážeme zabít. No, mučko. Za 5 vteřin mám. Okay. Já se jdu pro to redko. Běž. Pohodě neodchytnu. No, nešel bych takhle. Já. Pozor, Já jsem na topu, já jdu na top. Jdu na top. taky tam běžím. Pomož mu, Honzo. Pomož mu ještě, pomáhej. On to přežije docela dost. A já už tam budu. Pojď, Honzo. Mám když jak heal, ano, my fightíme. Dobrá práce. Šerujte, lajkujte, subscribe, dávejte komentáře,